Mirapa.cz Zinek. Pomocník i nepřítel. Zinek je esenciální minerál, který v těle plní mnoho užitečných funkcí. Můžeme jmenovat alespoň některé. Tvorba trávicích enzymů, tvorba uklidňujících mozkových přenašečů, tvorba inzulínu, tvorba hormonů nadledvin, hojení jizev, zvýšení imunity, zlepšení kvality pleti. Kromě pozitivních účinků může však mít i negativní, většinou způsobené nevhodným nebo dlouhodobým dávkováním. Podle informací, které mám, je neškodná dlouhodobá dávka někde okolo 10 mg. Vyšší dávky už mohou při dlouhodobém podávání způsobit potíže. Když se podíváte na suplementy se zinkem, tak většinou začínají na 15 mg v tabletě a končí někde na 60 mg. To už je docela dost. Setkal jsem se i s léčitelem, který každému doporučoval užívat 200 mg, což hraničí se zdravým uvažováním. Pamatujte, že je vždy lepší používat minerály dlouhodobě v menší dávce, než naráz poničit chemii těla obřími dávkami. Studie zkoumající toxicitu zinku. Ve srovnání s několika jinými kovovými jonty s podobnými chemickými vlastnostmi je zinek relativně neškodný. Jen v důsledku expozice vysokým dávkám má toxické účinky, což je docela vzácné. Kromě akutní intoxikace má však zinek při dlouhodobě podávané vyšší dávce jednu nepříjemnou vlastnost. Soutěží s mědí o místo v červených krvinkách. Proto je mnoho z jeho vedlejších účinků spíše podobné nedostatku mědi, který se většinou potvrdí. Toto se nestane, pokud je zinek s mědí ve stravě nebo v doplňcích obsažen v poměru 1:1 nebo o malinko víc, ale už při poměru 5:1 byla měď výrazně ovlivněna. Suplementovat měď v závislosti na dávce zinku je velmi nereálné. Nedovedu si představit, že bych užíval 50 mg zinku a k tomu se snažil přijmout 50 mg mědi. Nejrozumnější řešení je používat co nejmenší dávku zinku a hlídat si i příjem mědi. Dá se toho docílit tak, že suplement zinku rozčtvrtíte podle toho, jak ho máte silný. Není moc rozumné si se zinkem dlouhodobě zahrávat, protože jsou známy případy vzniku anémie vyvolané nedostatkem mědi právě dlouhodobým podáváním zinku. Zkuste si na tuto studii vzpomenout vždy, když v televizi uvidíte reklamu na doplňky zinku proti nachlazení a chřipce, nebo když budete kupovat zinek v posilovně, kde se pyšní reklamou, že zvyšuje testosteron a imunitu. Pokud budete mít anémii, tak si kvůli únavě moc nezacvičíte a případná chřipka bude mnohem horší, než když jste fit. Sledujte nás také na Facebooku, Google+, Twitteru a YouTube.